Srdečně zdravím a vítám ženy ve znamení váhy u výkladu na měsíc červenec, tématem, jaké bude léto. Vyložím pár karet, které budou společné jak pro vás, tak pro muže, takže pojďme na to, já budu chvilinku míchat. A tak, pomocná ruka. Tak uvidíme, jestli tu pomocnou ruku máte nabídnout vy, nebo jestli ji potřebujete. K tomu si ještě doložím další karty. Ráda bych vám samozřejmě poděkovala za sledování, za lajky, komentáře a pojďme na to. Takže já si k tomu doložím pár kartiček. Rovnováha. A císař. Ten císař zrovna je to hezká karta, kombinace, protože tady máme opravdu velkého medvěda nebo medvědici. A vedle císaře, tak vidíme. Každopádně trošku to na mě působí, že možná potřebujete od někoho pomocnou ruku, od někoho, kdo je silný, moudrý. Císař může být váš partner, je to pro ty, kteří jste v dlouholetém vztahu, anebo otec, nebo šéf, nebo někdo s touto energií dominantního muže, který může být pro vás ten rádce, koho vy obdivujete, že je to člověk zkušený. Uvidíme. Pomocná ruka k tomu, abyste nalezli rovnováhu. Poustevník. Je to další hezká energie k tomu, jak nalézt rovnováhu a možná, že ta pomocná ruka bude znamenat možná pomoc od určité konkrétní osoby, ale nejen od konkrétní osoby, ale ta pomocná ruka může znamenat i najít cestu k tomu, být rozhodná, udělat nějaké rozhodnutí, nalézt tu rovnováhu. Čili tam si dosaďte, co potřebujete, protože v těch kartách je tady vidět, je tady otočená desítka mečů, otočená šestka mincí, což je také znamená prostě nerovnováha, nestabilita a otočená královna mečů. Jo. Je to opravdu energie, kdy vy se necítíte ve své kůži tím, že nemáte jasno. I vedle je ten otočený mák. Pro někoho to může znamenat řešení problémů ve vztahu, kdy hledáte rovnováhu mezi vámi a vaším partnerem s tím, že očekáváte pomocnou ruku od toho partnera. Nebo to může být vztah mezi vámi a vaším otcem, vaším šéfem. Nebo to může být jenom taková vizualizace, pomocná ruka ve smyslu nalézt cestu. Na spodku balíčku je, ano, je měsíc, čtyřka hůlek a otočený rytíř mečů. Nalézt cestu k rovnováze, protože teď je tady nerovnováha, ať se to týká čehokoliv. Já si k tomu ještě vyložím další karty, čili vám teď prostě není fajn. Já tu kartu ukážu. Je to vaše energie, která teď je v obrácené poloze. Není vám fajn, protože prostě jste opravdu v nerovnováze. Není ten váš vztah vyvážený, není vaše energie vyvážená, protože nemáte možná dostatek informací, nevíte kam dál, čili pomocná ruka může být od konkrétní osoby nebo pomocná ruka ve smyslu vizualizace nalézt cestu a rozhodnout se k něčemu. Ano, je tady rozhodnout se k něčemu, být tou spokojenou ženou, to jste vy, je tady císařovna, otočené slunce, vy prostě teď nejste spokojená, je tady i královna pohárů. Tak jak jsem říkala, že pro někoho to může být řešení v partnerském vztahu, je tady otočený velekněz, což je také symbolika vztahu. Což jsem říkala už v úvodu, že pro někoho to může být řešení ve vztahu, tak může to být i proto, že tady je další žena. Ta královna poháru si myslím, že nejste vy. A že hledáte tu pomocnou ruku v tom, že ten muž udělá nějaké rozhodnutí. Jo? Že možná, že ten muž čekáte od něho, že se rozhodne, jak věci budou, protože vy nemáte tu moc,
teď a tady ty věci vyřešit, má to tady ten muž, ten konkrétní. Celá ta situace má vést k tomu, aby vy jste byla tou císařovnou. Je tady císařovna a královna poháru, což jsou dvě jiné energie, mezi tím je otočené slunce, otočený mák. Mám pocit, že pokud je to ve vztahu, že budete chtít po tom muži, to bude ta pomocná ruka, aby on rozhodnul, jak věci budou dál. Protože ty věci jsou nerovnováze, jelikož jsou tady dvě ženy. Pro někoho to může být také pomocná ruka, buď od manžela, pokud to máte takto nastavené, nebo pomocná ruka od otce, který vám pomůže vyřešit tu situaci, nebo od někoho s touto dominantní energií. Každopádně by to mělo vést k tomu, aby vy jste byla spokojená. Na spodku balíčku, ano, je osmička poháru, věž. Je tady, je milý to, je tady pro někoho, tady může být klasický trojúhelník, který se může týkat vztahu dvou starších lidí, kde se objeví žena úplně s jinou energií, s mladší energií a vy prostě potom partnerovi budete chtít, aby v tom udělal jasno, aby se vyjádřil, aby prostě rozhodnul on, která z těch žen bude. Já mám pocit, že pokud se jedná o ten trojúhelník, že vy o tom víte a trošku to tak na mě působí, může to být také příběh pro někoho, že ano, já tady jsem tady a můžu akceptovat i energii k té druhé ženy, ale chcete, aby to rozhodnutí udělal ten muž, zda bude mít jednu ženu nebo dvě ženy, ale trošku to na mě působí i tak, že byste akceptovala prostě všechny ty varianty, že vás to neohrozí, jo? Že ta přítelkyně nebo ta milenka vás neohrozí, ale chcete po tom muži, aby on udával ten tón, aby on udal to rozhodnutí, jak to bude mezi vámi. Ano, je tady čtyřka poháru, karty vám radí, najděte si něco lepšího. Tak jak jsem říkala, že vás to neohrozí, tato situace, pokud se jedná o ten trojúhelník. Je tady už po druhé ten otočený mák jako rada. Čili rada pro vás, bych řekla, zastavte se, vyčkejte, přemýšlejte si o tom, co vy byste ráda, co je pro vás ten čtvrtý pohár, ale tu pomocnou ruku vidím buď od konkrétní osoby, od partnera v manželském trojúhelníku, nebo od otce, od šéfa, od někoho s mužskou energií. Spíš ten příběh je hodně se vztahuje k té první variantě, prostě k tomu manželskému trojúhelníku, který vás neohrožuje. Vy to tak máte, vy to tak víte, že to takhle je, ale nechcete vlastně rozhodovat, protože cítíte, že by se měl rozhodnout ten muž, který udá ten tón, jak to bude dál mezi vámi třemi. Tak, jaká je rada, vypadla mi, je peppermint, čili úspěch, prosperita, štěstí. Teď si nemůžu vzpomenout. Máta. Nemohla jsem si vzpomenout na český název. Máta, takže zkuste si uvařit mátový čaj. Prosperita, štěstí je tady v té pozici, v té císařovně. Jo. Mně to připadá, že v tom červenci vy budete spokojená ve své energii, vás nic neohrozí, protože jste prostě císařovna, ale chcete, aby ten muž, ten císař prostě udělal jasno v těch věcech, nebo řekl, jak to bude. Že to je ta pomocná ruka, možná, že i v tom si uvařit ten mátový čaj. Tak, to bylo pro ženy. Tak já už vítám muže. Jsou tady karty, které byly společné pro vás i pro ženy. Je tady pomocná ruka, je tady buď medvěd nebo medvědice a medvídě. Vpravo je císař, což je vaše energie. Je to muž dominantní, silný, který on má dát tu pomocnou ruku možná někomu. Je tady otočená královna mečů.
spoustu energie, která svědčí o nerovnováze mezi vámi. Je tady ukončování, otočená desítka mečů a je tady pod tou kartou pomocná ruka je poustevník. Je to hodně podobná energie jako u těch žen v tom výkladu. Mám pocit, že vy máte dát pomocnou ruku této ženě, která je vedle vás, ať je to kdokoliv, ať je to, hned si k tomu doložíme, ať je to vaše partnerka nebo podřízená. Čili je to někdo, kdo je v té hierarchii, v té energii pod vámi, teď v té nerovnováze. Může to být pomocná ruka opravdu v tom fyzickém slova smyslu nebo v nějaké vizualizaci. Mám pocit, že vy máte pomoci této ženě nalézt světlo k rovnováze. Na spodku balíčku je měsíc, čili je tam spoustu nejasných informací. Je tady čtyřka hůlek. Může to znamenat opravdu řešení ve vztazích, ale ten, kdo má tu pomocnou ruku dát, tak to jste vy, protože vy jste tady ve velmi silné pozici a hned si k tomu doložíme, čeho se to bude týkat, jestli to bude opravdu ve vztahu jakoby v partnerském. Myslím si, že ano, protože je tam ta karta čtyřka hůlek, ale čili červenec bude o tom podat pomocnou ruku k nalezení rovnováhy mezi vámi a touto ženou. Je to otočená královna mečů. Je tady mezi vámi spoustu nerovnováhy, spoustu blokace, ale uvidíme, jestli nám karty řeknou stejně jako u těch žen, čeho se to týká. Královna mečů je tady ve velmi nepříjemné energii. Konfliktní, protivná, nevidí věci jasně, nechce nic řešit. Čili ten, ano, je tady otočený král mečů, čili ten, kdo by měl tu situaci vyřešit, jste vy. Je tady otočený král mečů, myslím si, že to je prostě ta konfliktní energie, je tady pár mezi vámi a vy možná, že pokud jste dominantnější, že vy máte tu situaci osvětlit, vyřešit, zanalyzovat. Ta žena toho teď není schopná a mám pocit, že ona i to po vás chce, abyste tu situaci vyjasnili, ať se týká čehokoliv. Mhm. Není tady úplně dané, že by se to týkalo vztahu, ale já se ještě doložím teda tady k tomu těm kartám. No, tak týká se to z toho, je tady otočená královna hůlek, což je to stejný příběh jako u žen. Jsou tady prostě dvě ženy, jeden muž. Celá ta konfliktní situace se týká prostě trojúhelníku, ať už jste v jakékoliv pozici. Ta žena, která tady si myslím, že která k vám patří, která je prostě naštvaná, nasupená, protože možná, že ví o této další ženě, která ale teď tady v takové roli aktivní není. Možná, že byl tady nějaký flirt nebo i nějaká žena, která prostě tady byla navíc, ať už v jakékoliv pozici. Čili ta vaše žena, která je kolem vás, nebo možná už jste rozejítí, tak chce po vás nějaké řešení, chce po vás analýzu, chce po vás říct, co a jak bude. To je ta pomocná ruka, abyste vy vnesli světlo tady do toho vztahu. Je tady čtyřka pohárů, to je vaše energie, vy prostě chcete něco lepšího. Mám pocit, že vy nechcete teď momentálně komunikovat ani jednou z těch žen, ale mám pocit, že možná obě dvě ženy po vás chtějí rozhodnutí, kterou z těch žen, nebo jak vy to máte. Ale mám pocit, že vy chcete ještě úplně něco jiného. Na spodku balíčku je ano, jako štěstí, vůz, ano. Otočený měsíc. Pokud se královna mečuje, tady už po druhé. Pokud se dívají i ženy na tuto část, tak ta pomocná ruka má být vaše ve smyslu dát jasnou message, dát jasné řešení k tomu, jak ty věci budou, jak se rozhodnete. Tak, co vám karty radí? Je tady osmička pentaklů, devítka pohárů, otočená devítka pentaklů, další karta. Jo. Čili opravdu, co vám karty radí, pracujte na tom, abyste dal tu pomocnou ruku jako císař, jako chlap, abyste se pochlapil, abyste
vnesl jasno tady do této situace. Protože tady jsou dvě ženy, které neví. Jo, jedna je naštvaná, nasupená, druhá tady prostě je nebo byla a kolem toho je spoustu nejasností. Čili ta pomocná ruka má být pro vás. Najděte v sobě dostatek síly udělat ve věcech jasno a to bude ta pomocná ruka tady pro ty dvě ženy, které tady jsou. Co vám karty radí? Je tady violka, violka voná, což je symbol pro čistotu, lásku a pravdu. Čili po vás se bude chtít, ta pomocná ruka bude znamenat prostě říct si pravdu, jak to máte s těmito ženami. Tak, mějte se.